Teďko bych poprosil pana ředitele inženýra Jakuba Hrbka ze sekce realizace projektů energetiky, ochrany ovzduší a klimatu Státního fondu životního prostředí, aby nám teda sdělil, jaké jsou možnosti financování projektů od nich. Tak krásný podvečer, dámy a pánové. Já trošku zkusím mít víc optimistický, samozřejmě to teď zazněla ta tvrdá pravda, která prostě tady ta skutečnost dneska je. My se snažíme samozřejmě prostřednictvím našich programů nějakým způsobem podpořit jak energetické úspory, tak samozřejmě nějakou formu soběstačnosti v rámci obnovitelných zdrojů. Zkusím přepínat, mi nejde. Jak to nepřepíná. Tak jenom to, jestli můžem. Jo, teď už vypadá, že by to mohlo fungovat. Státní fond životního prostředí vlastně podporuje širokou plejádu opatření, od samozřejmě těch vyloženě přírodě blízkých opatření a dalších záležitostí přes hospodaření s vodou, tak i v podstatě podporuje dlouhodobě energetické úspory a obnovitelné zdroje, zejména tedy v tom veřejném sektoru pro města, obce a jejich příspěvkové organizace a samozřejmě pro domácnosti. Takže jo, tak nám zlobí prezentace, nevadí. Jirka Kryš tady mluvil o tom, že v podstatě na vzestupu bude komunální nebo komunitní energetika, takže my to téma samozřejmě také velice, velice vnímáme a v podstatě vidíme tam takovou disproporci. Často se mluví o té komunitní energetice, ale dneska to, co vesměs realizujeme, tak většinou má blíže k té komunální energetice. To znamená, je to dáno několika věcmi, určitě je tam rozdíl. To znamená, komunální energetika je energetika v působnosti teda města, obce, může si nějakým způsobem mít nastavenou, nějak obchodovat s elektřinou a tak dále. Takže to je ta komunální, která dneska je relativně možná, obce k ní přistupují velmi často. Když to ta komunitní energetika, ta samozřejmě to je ta budoucnost, kam se chceme posunout a vlastně zapojit do toho mixu těch spotřebitelů a výrobců v podstatě daleko více subjektů. Od těch nejmenších, což jsou opravdu domácnosti, po ty velké přes nějaké podniky a tak dále. Takže opravdu je potřeba vnímat obě dvě ty kategorie trošku jinak. Dneska se můžeme podívat na to, jaké jsou ty bariéry v té komunitní energetice. Proč ji ještě nemáme? Proč tam nezapomínáme ty jednotlivé domácnosti a ty jednotlivé výrobce? Je to jednoduché. Tím hlavním důvodem je legislativa. Dneska my jsme opravdu trošku pozadu s legislativou, ačkoliv máme transponovat některé i evropské směrnice a nařízení, tak v podstatě zatím trošku pokuláváme. Myslím, že je to na dobré cestě, protože co mám informace od kolegů právě z Ministerstva průmyslu a obchodu, tak ty jednotlivé legislativní úpravy se připravují. Ta první část, možná jste zaznamenali, teď byla na vládě, vlastně říkala se tomu novela OZE 1, nebo Lex OZE 1, která vlastně měnila trošku pravidla pro ty, řekněme, nejmenší výrobny, kde se zvyšoval limit pro ty výrobny, které nebudou potřebovat licenci na 50 kWp instalovaného výkonu. To se týkalo pro vlastně zjednodušení procesu pro stavbu takovýchto výroben. To znamená, do stavebního řízení v podstatě do těch stavebních předpisů se promítla i tato úprava. Ty další úpravy směrem k těm rozšíření komunit by měly následovat. Snad se to podaří i do konce roku vlastně dostat do nějakého lepšího stádia, než je to nyní. A opravdu se definují ty základní vlastně záležitosti typu, kdo to je teda ta komunita, jakým způsobem může fungovat. Samozřejmě ten přenos do té praxe, určitě tam bude nějaká prodleva ještě, protože ty modely, které budou pak jako opravdu obchodně fungovat, tak musí se nastavit asi pravděpodobně nějakou vyhláškou nebo nějakými tarifními strukturami, takže i tam probíhá spolupráce směrem k ERÚ a tak dále. Určitě je to ta budoucnost, o které se budeme bavit.
Na druhou stranu je potřeba vzít v úvahu i ty technické záležitosti. To znamená, máme nějakou distribuční soustavu, která je v nějakém stavu a samozřejmě to připojování těch decentrálních zdrojů, které fungují víceméně v jednom okamžiku podle toho, jak svítí, nesvítí, fouká, nefouká, tak samozřejmě to má jiné nároky na tu distribuční soustavu a samozřejmě je možné, že to, co se částečně ušetří právě tím, že mám tu silovou elektřinu k dispozici v nějakém čase, tak já samozřejmě musím se poprat ale s tím, že ten odběr je nějakým způsobem jako v čase jindy třeba. Jo? Takže samozřejmě ty síťové služby, které zajišťují stabilitu soustavy, budou muset se také projít nějakým redesignem a samozřejmě bude to něco stát. A bude to stát jak investičně, tak samozřejmě provozně, protože samozřejmě nějakým způsobem se musí ty náklady promítnout někam a někdo je musí zaplatit. Takže i tady je nutné vzít to jako celek a v podstatě připravit se na to, že to není tak jednoduché, že si jenom připojím tu svou výrobnu a už čerpám jenom ty benefity, ale samozřejmě pokud jsem připojen nějakou veřejnou distribuční sítí, tak já samozřejmě musím mít na paměti, že něco to stojí, to připojení. A stát vždycky bude a pro nás je důležité, aby vlastně tam nedošlo k tomu, že ty náklady se socializují a rozpustí se mezi ty všechny, kteří třeba ty výrobny z jistých důvodů mít nemůžou a tak dále. Takže je to opravdu komplexní disciplína, ale myslím, že ta budoucnost je jasná. Prostě posun k těm komunitám tam bude a v podstatě myslím, že už to bude velmi blízko. Tak, teď se zase vrátím k tomu našemu, co děláme nejvíce a to je tedy podpora různých opatření na zejména ty energetické úspory a tedy nové obnovitelné zdroje. Vidíte, jak už tady říkal Jirka, Chris, zdroje jsou a zdroje asi budou. Zatím to tak vypadá, že Evropa opravdu v tomhle způsobu, v tomhle čase a období v podstatě vidí právě příležitost pro členské státy, aby prošly tou transformací. A dává ty prostředky k dispozici, těch nástrojů aktuálně je relativně hodně a tak, jak přibývají, tak víceméně je čím dál tím zřetelnější, je Evropa tlačí na to, aby byly účelově používány právě k těmto věcem a právě v energetice a právě v podstatě v obnovitelných zdrojích. Co k tomu přidává, tak často už se objevují ty požadavky na nějaký sociální dopad. To znamená, neřeší se jenom ta technická stránka, ale i samozřejmě ta společenská nějaká odpovědnost, ta společenská a tak dále. Takže tohle všechno do těch programů se nám promítá. V tuhle chvíli, když to vezmu za nás, tak máme takové tři hlavní zdroje finančních prostředků k dispozici pro to období od roku 21 do roku 30. Tím prvním a nejrychlejším měl být Národní plán obnovy, který vlastně byl původně určen na jakousi obnovu vlastně států po covidové pandemii. Samozřejmě tím, že měl být rychlý, tak skutečně, respektive na to, že měl být rychlý, tak zas tak rychlý to nebylo ze strany Evropské unie, nebyly dány jasné podmínky a tak dále. My jsme trošku byli odvážní a ty výzvy už jsme vyhlásili v loňském roce a teprve letos v dubnu třeba jsme měli metodiky, jak postupovat v některých věcech a v tu dobu my už jsme měli polovinu alokací třeba jako zaalokovanou, vyčerpanou, takže určitě tady v tomhle směru jsme nezaspali a chytli jsme se příležitosti a v Národním plánu obnovy jsme vyhlásili vlastně aspoň za nás tady komponenty dvě. Jedna se týká energetických úspor pro veřejné budovy, tam bylo přes 3,2 miliardy korun, ta výzva byla teď do konce září, je už uzavřená teda, nakonec jsme přijali za projekty za skoro 5 miliard, takže vyjednáváme o tom navýšení té obálky a v podstatě to je na ty školy, školky, zateplování těchto budov a jejich snižování energetické náročnosti. Z Národního plánu obnovy také určitě znáte program Nová zelená úsporám, takže v tuhle chvíli pro domácnosti je program otevřen právě a financován právě z Národního plánu obnovy. Tam je tedy alokace v tuhle chvíli vypsaná dohromady asi za 16 miliard korun. Tady je 11, to se týká rodinných domů. Pro rodinné domy je tedy 11 miliard korun a dalších 5 by mělo být pro bytové domy. Co se stalo, to si ukážeme pak na nějakých slajdech dále, tak ten zájem o program skutečně raketově vzrostl, takže v tuhle chvíli my už se velice blížíme do čerpání těch 11 miliard korun pro rodinné domy
a v podstatě připravujeme migraci toho programu pod modernizační fond, aby jsme mohli kontinuálně pokračovat vlastně v podpoře domácností. Tak, tím dalším zdrojem velkým je operační program životní prostředí. Ten je daleko širší samozřejmě než tedy Národní plán obnovy v tom našem pohledu, ale nicméně zahrnuje v sobě ty důležité prvky směrem k energetice. Je zaměřený tedy výhradně na ten veřejný sektor, to znamená zase školy, školky, obce, obecně, nemocnice a tak dále. A je tam vlastně v nabídce podpora několika věcí. Tím prvním je samozřejmě zase rekonstrukce budov, zateplování. Tam těch peněz by mělo jít nejvíce, je tam 8 miliard korun, které tam jsou k dispozici. Týká se to nových obnovitelných zdrojů, zase buď na budovách, anebo teoreticky nově přinášíme možnost získat podporu třeba pro obec, která má čistírnu odpadních vod a chce si v tom areálu té čističky vybudovat nějakou fotovoltaiku, tak aby napájela tu technologii a tak dále. Takže to je také novinka. A nově máme i možnost získat dotace na, řekněme, úspory energií v infrastruktuře, nebo dejme tomu, když mají prádelny, nějaké vývařovny, takže když tam dosáhnou nějakého procenta úspory, tak samozřejmě umíme podpořit nově i tyto typy projektů. Měli jsme otevřenou výzvu za 1,5 miliardy na novou výstavbu budov v pasivním energetickém standardu pro veřejný sektor. Ta sice formálně bude otevřena ještě 3 dny, ale víceméně ta alokace již byla vyčerpána, takže byl zájem o ty typy budov, takže tady uvidíme, jestli se nám podaří najít nějaké další zdroje pro podporu nové výstavby té úsporné. Co se týká dále, tak je tam pro domácnosti, možná znáte kotlíkové dotace, už to byla ta druhá vlna, respektive druhé programové období, aktuálně zaměřeno na nízkopříjmové domácnosti. Tam ta administrace běžela přes krajské úřady, skončila první vlna ke konci srpna, aktuálně připravujeme vlnu další ve spolupráci s kraji, takže buď ještě letos nebo na přelomu tohoto a příštího roku by se měly znova otevřít vlastně možnost požádat si pro nízkopříjmové domácnosti o výměnu tedy svých nevyhovujících zdrojů tepla. Tak a teď modernizační fond, to je taková největší obálka, je tam nejvíce prostředků. Bavíme se, původně jsme mysleli, že budeme mít k dispozici zhruba 120 až 150 miliard korun. Tím, co se stalo, jak narostly ceny povolenek, tak dneska se bavíme o tom, že by to mohlo být 300 až 500 miliard korun. Do roku 30 tam se uvidí samozřejmě, jak se ta povolenka v čase bude vyvíjet, protože samozřejmě to, co se stane třeba za 2-3 roky, se sice predikuje, ale i skutečnost pak může být jiná. Nicméně vypadá to, že to bude výrazně více než těch původně odhadných 150 miliard korun. Takže do modernizačního fondu tam máme asi 10 různých programů v tuhle chvíli, které jsou zaměřeny zejména tedy na energetiku a obnovitelné zdroje. Je to od podpory ale těch velkých projektů i biznisových, teda tady už nově, co máme tedy v našem portfoliu vůbec poprvé, tak tam máme vlastně výzvy na teplárenství, na podporu teplárenství, máme tam výzvy na podporu průmyslu a úspor energie v průmyslu, máme tam vlastně výzvy na nové obnovitelné zdroje, jak ty malé, o těch si řekneme za chvíli něco víc, tak i ty velké, opravdu v řádech jednotek a i desítek megawatt na jeden projekt, takže jsou tam i ti velcí hráči. Jsou tam, v podstatě budeme tam parkovat program Nová zelená úsporám, jak už Jirka Krist říkal, je tam šuplíček pro tu komunitní energetiku, která by měla sloužit vlastně jakási taková ten deštníček, který nám hezky zastřeší to, co podpoříme investičně v těch jednotlivých dílčích opatřeních na těch jednotlivých budovách a připojených místech, které nám to pak všechno hezky propojí a bude to k dispozici. Jsou tam další ještě výzvy, úspory na veřejném osvětlení, nějaká doprava, to znamená právě přechod od té, řekněme, fosilní dopravy k té obnovitelné a tak dále. Takže všechno jsme se snažili pokrýt a doufejme, že tedy v čase se dostaneme k tomu,
že pomůžeme snížit vůbec celkovou spotřebu České republiky jako takové a zvýšíme podíl obnovitelných zdrojů. Co tady nemám na tabulce, v tabulce uvedeno, tak je operační program Spravedlivá transformace, ten se týká tady těch třech znevýhodněných regionů, Karlovarský, Ústecký a Moravskoslezský kraj. To jsou opravdu projekty zejména strategického charakteru, které mají silně vazbu na tu danou lokalitu, řeší se tam opravdu komplexní záležitosti od tedy podpory v podstatě rekvalifikací přes nějaké nové prostory. Opravdu ta plejáda je tam velice široká a může to být zajímavé pro ty tři regiony, tak aby se staly více konkurenceschopnými ve srovnání s tím ostatními. Tak, teď jenom ve stručnosti, když tak pak v diskuzi můžeme pokračovat, mám tady nějaké detaily ohledně výzev pro obce, zejména pro z modernizačního fondu. Ty jsme představili letos nově, jsou dvě. Jedna ta výzva míří na fotovoltaiku pro úplně malé obce do 3000 obyvatel. To znamená, tam jim chceme dát co největší podporu za co nejnižších administrativních vlastně nároků. To znamená, jsou tam nějaké jednotkové dotace, je tam možnost zaplatit i opravu střechy, pokud nevyhovuje právě pod tou fotovoltaikou, tak aby tam mohla být nainstalována. Je tam podporováno navíc ještě... Je tam podporováno navíc ještě v podstatě i úprava elektroinstalace v těch budovách a tak dále. Takže opravdu velmi jednoduchá výzva s jednoduchými pravidly. Je tam v podstatě povinnost dodržet 80% podíl v podstatě vlastní spotřeby, když to tak nazvu. Nicméně nepočítá se na té každé budově, na tom každém přidávacím místu a počítá se z celého toho projektu. To znamená, v rámci jednoho projektu může ta obec si podat třeba 5 výroben na školu, školku, nějakou polikliniku, obecní úřad a třeba nějaké sportoviště a v podstatě tam si s tím takhle nakládat v rámci jednoho projektu. Ta druhá výzva je pro větší obce nebo obecně pro obce, tam ta velikost nerozhoduje, tam ty podmínky už jsou o něco méně příznivé, třeba tam není ta dotace na opravu střech integrována, ale v zásadě ta dotace na tu fotovoltaiku takovou je zase výhodnější než pro ten biznisový sektor. Tady jsou nějaké parametry těch výzev, tím se tady asi nemusíme úplně zdržovat. Ta podpora pro ty malé obce je až 75% ze způsobilých výdajů. U těch větších obcí tam předpokládáme, že často už se může jednat i o veřejnou podporu, takže tam budeme na limitu vlastně podle pravidel veřejné podpory většinou. Tak, tady jsou nějaké příklady, jak by to mohlo vypadat v té malé obci. Jsou tam i nějaké částky, které by teoreticky takový ten typový projekt mohly generovat, jak dotačně, tak nákladově. Vidíte, že tedy ty náklady by mohly být třeba 1,9 milionů korun, v případě, že tam teda jsou tři výrobny v rámci toho a v podstatě ta výše dotace může být třeba skoro až 1,5 milionu korun, takže opravdu pro obce ty malé to může být velice zajímavé a mohou si i pomoci právě s úsporami za energie v tom běžném provozu. V případě té větší obce, tam už samozřejmě těch možností, jak to propojovat, je více. Některé obce už takovéhle projekty realizují i bez téhle konkrétní podpory, zakládají různá společenství, ať už tedy jsou to ty, které jsou pod maskami, nebo některé města a obce to dělají třeba i samostatně, že si na to zřídí svoji servisní organizaci, která se o to stará a která to propojuje. Takže všechno tohle je v tuhle chvíli možné podpořit. OPŽP 21-27, tady, jak už jsem říkal, nebudu to projíždět celé znova, víceméně podporujeme všechno, to znamená od rekonstrukcí přes novou výstavbu, nové obnovitelné zdroje, jak na budovách, tak na technologiích a technologické úspory vlastně v provozech. Takže já si to dovolím tady takhle proklikat, protože to už jsme si říkali. A trošku se zastavím ještě u domácností a tedy u programu Nová zelená úspora. Ten program Nová zelená úspora víceméně byl, nebo ne přímo tento program, ale vlastně všechno to začalo v roce 2009, kdy se tenkrát přešlo s programem Zelená úspora. Ten byl prvotně vlastně financován z prodejů emisních povolenek tenkrát. Kupci byli často z Japonska, kteří si tedy nekupovali emisní povolenky tady v České republice a my jsme za to vlastně ty prostředky, které jsme z toho
získali, začali vlastně podporovat domácnosti. Ten program neměl dlouhého trvání, byť měl docela dost peněz na tehdejší dobu, tam se protočilo asi 18 miliard korun tehda a měli jsme asi 80 tisíc žádostí za vlastně pouhé dva roky, takže opravdu to byla taková rychlovka, rychlovka. Dva roky probíhal příjem žádostí, necelé dva roky a pak samozřejmě ta administrace a ta realizace těch projektů běžela dále. Takže příjem žádostí skončil v roce 2010 ke konci roku a pak bylo takové trošku vákuum. My jsme se snažili dlouhodobě přijít s nějakým pokračováním, pořád jsme nemohli najít finanční zdroje, takže nakonec se nám podařilo vyhádat si na státním rozpočtu 1 miliardu korun a tak v roce 2013 jsme spustili vlastně program Nová zelená úsporám 2013. Ten byl takový velmi rychlý, řekněme, protože ty prostředky byly, řekněme, malé, nedostačující. Nicméně pak se nám povedlo vyjednat vlastně pokračování programu z prodeje emisních povolenek v rámci už evropského systému obchodování s povolenkami a tam tedy jsme byli schopni zase nastartovat ten dlouhodobý příjem a vlastně to se nám podařilo, protože opravdu ta zelená běžela od roku 2014, ten současný program, a běží vlastně doteďka kontinuálně. Byl tam, myslím, bylo tam asi jedno přerušení příjmu technického charakteru právě v říjnu 2021, kdy jsme spouštili vlastně financování pod národním plánem obnovy, takže tam došlo k přepnutí systému a ten výpadek byl opravdu v řádu pár hodin. Takže jinak si žadatelé mohli podávat žádosti opravdu kontinuálně. A tady vidíte ten nárůst počtu žádostí, jo. V podstatě za celý loňský rok, když to vezmu i s tím novým programem, který tedy startoval v říjnu, tak jsme měli nějakých 25 tisíc žádostí za celý rok. A to jsme si říkali, jak je ten rok silný a kolik toho tedy je. No ale dneska vlastně těch žádostí už máme vlastně zhruba 57 tisíc v tom celém programu, to znamená nějakých 52 tisíc žádostí jenom tento rok a jenom tedy teď do začátku října. Takže ještě máme před sebou další 3 měsíce, říjen, listopad, prosinec, takže opravdu si myslím, že pokoříme tu hranici 60 tisíc žádostí za tedy jeden rok, takže ten zájem ze strany investorů domácností je enormní v tuhle chvíli. Samozřejmě trošku se nám změnilo portfolio toho, co podporujeme. Tady jsou tedy procentní vyjádření, které vidíte v tom levém sloupci, tak tam to gro v procentech hrálo zateplování a fotovoltaika byla zhruba čtvrtina a ty další opatření pak vytvořily ten zbytek toho programu. Nicméně dneska už jsme v situaci, že polovinu instalací tvoří fotovoltaika nebo polovinu žádostí, zhruba čtvrtinu jsou tepelná čerpadla a teprve ten zbytek se rozdělí tímto způsobem. Na to zateplování tam máme zhruba 5% žádostí. Ono takhle, touhle optikou to vypadá, že to je strašně málo, že to strašně propadlo, ale v podstatě, když si to převedeme do těch absolutních čísel, tak vidíme, že i zájem o rekonstrukce vlastně rodinných domů roste. Ne tak dynamicky, jako u té fotovoltaiky, tam opravdu ten nárůst je velice strmý a zásadní. To asi vidíte všude kolem, že opravdu na těch střechách ty panely se začínají objevovat čím dál tím častěji a čím dál tím více. Samozřejmě jsou tady aktuálně problémy na trhu, ať už tedy je to nedostatek materiálu některých typů, některých výrobků, nebo nedostatek těch rukou, které to pak montují právě na těch střechách. Takže dneska opravdu máme už informace od žadatelů, že sice mají podepsánu smlouvu, ale termín realizace je třeba až příští rok na podzim a tak dále. A tenhle problém se trošku prohlubuje. Takže doufejme, že se podaří to, co tady říkal Jirka Krist, že se nám podaří zmobilizovat a rekvalifikovat právě pracovníky, kteří se pohybovali v jiných sektorech, tak, aby vlastně naskočili na to tu novou vlnu a vlastně to je ta transformace, prostě někam to posunout dál a v podstatě změnit nejenom ty instalace jako takové, ale vytvořit jim podhoubí pro jejich vlastně rozvoj a dlouhodobý provoz. Takže myslím si, že tady je ten prostor ohromný do budoucna a samozřejmě snahou státu a všech by mělo být toto v maximální míře podpořit. A co se týká toho, tak s tím jde samozřejmě ruku v ruce trošku takový strašák té kvality,
těch instalací a s tím spojených záležitostí, takže na to se také nesmí zapomínat. My samozřejmě se snažíme spolupracovat s odbornými asociacemi, které na trhu působí a v podstatě ve spolupráci s nimi přicházet s nějakými metodickými doporučeními, informacemi pro ty klienty, na co si mají dát pozor, tak aby se nestali obětí nějakého třeba podvodu nebo něčeho takového. A takže doufejme, že se to podaří stabilizovat a dále zlepšovat. Tak, tím jsem skončil asi moji prezentaci a pak samozřejmě se budu těšit na dotazy a jak to budeme dále řešit spolu. Tak, díky.